Zdravím opět u Aučiček na Sněhurce a kapánek jsem si s autama pohrál. Trošku jsem si na nich upravil tu přilnavost těch kol k terénu. A tady tyhle ty úkoly mám všechny hotové. Tady ty závody mě tady jako v tady neberou, takže prostě na ty salam alejku. No a jdu tady na to husky, a tady už mám, tady radnice je hotová. Tady zatím jeden ten. A jdu tady nahoru na huskyho. Že dvakrát cihly, dvakrát prkna. A cihly tady na tomhle couráku jsou jenom, tam je jedna paleta, tam je tam goho k ničemu. A si jeden tady do skladu, na zoba cihly, na pilu pro desky a... A do brány. No, tak to bude pěkná štrika. Jedem. Jako čár. Kámo, stůj. Co, dá to jenom na zadek, nebo budeme zapínat i předek? No, tady jsem si udělal, abych tu závěrku měl pořád zapnutou. No, teďka vlastně, když vezmu zapnu předek, tak to mám zas zamčený předek. Takže jede 8x8. A takhle 4x4.
No, už to tak neskáče přes ty, ty už to vypadá líp. To jsme tam u toho skladu, ne? No jo, už jsme u skladu. Škoda, že tady za to se nedá dát ještě ten souráček, no, že to... Tak, co to? No, proč tam nemám to sledování? Aha, já jsem neaktivoval, aha. Takže... Dvakrát cihla. No, prkna tady nejsou, no, tady. Je škoda, že tady to nemá závěs, no, bych tam ještě klidně ten jeden courák, kde se tam vešel. No, teďka ještě mrknu, jaká nejrychlejší cesta by byla teda na tu pilu. Kdyby se to vzalo tady přes toto. Škat. Jak to tady je? Tak. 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 Tak, no, tady budeme na pila. Tady to vezmu přes ty palety. No, a takový pocit, že to i líp zatáčí. Že se to těch zatáčkách chová trošku, než se to chovalo. S tou přilnavostí těch gum. Je dobrý to, že se v tom dá vrtat, jako třeba v Eurotrackách, že to je taky přes zip. A výhoda větší u tady toho je, že když se to člověk povrtá, že si to nemusí dělat jako mod,
že to vrátí zpátky do originálu. Je to paráda. S naftou, jak jsem říkal už minule, nebo psal jsem pod jedno video, tak s tou si teďka starosti nedělám, protože mám nádrž na 1000 litrů, takže 500 a 500. Velký auta jsem si dal všechny na 1000 litrů, malý auta na 200. Takže dá se tady trajdat bez toho, aniž bych měl depréze, že mi to chcípne. Jediný, co mě teda jako tady dostává občas úplně zbytečný poškození motoru. Jo, člověk se dotkne nějakého stromku. Jo, tady to je přeci takový materiál. Ale když se prostě dotknu tím rámem něčeho, tak nemůžu rozdrbat motor. Takže prostě jakýkoliv čukanec, tak to odsere motor. Hlavně se nehoď na krovky, ty, ale to bys mě teda ale... No, že já jsem někde neodbočil. Ne, dobře to je. Já už jsem se lék. Ale víš co? Tak. Tady je taky něco utopeného. Už tady leží mnoho dní, ten je asi východní. No a zatím si to tady dávám 4x4.
Tak to se asi neutře. Tak, že cihly prknáváme a dovez na farmu smidžovská hráz, takže to znamená, že musím se dostat sem. Takže klasika do města. Tak mohl bych to tady probrouzat tím očálem, ale tak ono asi mi stejně jako tak nějak nic. Jo, pěkně po hlavní, žádný velký mazání nebude. Tak. No, vida. Natrasováno pro blbečka a jedem. No, tady zase spravíme to označení. Oni mají vždycky dám země radost, oni ho pokaždý musí opravit. Tady akorát nevím, proč tady jsou pořád ty kužely, když tady to mám opravený. Jo, to je vlastně pod vodou tady něco, že jo. Thank you.
No tady ten kolos, to je luxusní autíčko teda, to se mně moc, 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 moc líbí. Jsem s ním naprosto spokojený. Jo, ještě když navíc, tak jako ne, že bych si tu naftu nemusel hlídat, to určitě jo, protože to fakt jako žere. Ale vím, že prostě udělám nějaký kus práce a nemusím tamhle za 20 minut, ježišmarja, mě to chcípne. Teďka zjistím, že budu mít auto na Smithvillu a návěs bude to ne zatím za chaloupkou u lesa. Tady s návěsem, jo. Tak a kam tady? Takže by šlo tady na tu čerpací stanici, ne? To mají na farmu, ne? Na farmu. A farma je... Tady je farma. Takže to je... Crucis Fixis. To vzít přes garáž. A nebo těma kotěhulkama tady spodem. A uděláme to zajímavější, vezmeme to tady přes ty kotěhule. Tak, tady to trošku zakličkuju, ať vím, že... Jo, v mém případě sichr je sichr. Já potřebuji na každý zatáčce tečku, protože já zabloudím i na rovině. Tak, ještě sem dáme tečku a ještě sem. A ještě sem, hehe. Tak, jdeme na farmu. No, ale už to vypadá zajímavě, že... Na ta cesta zase nevypadala na obrázku tak škaredě, jak vypadá ve skutečnosti. Nic, tady si dáme malou řadu. Když se jdeme koupat, tak to dáme. Ne, takhle to chci.
Akorát zase začíná být, no, zase večer. No, nechám to sváně ještě vypnutý ten předek, už tam se to pak zapne. Že by. Jo, my stojíme, protože čumí do zrcátka a jsme opřený o strom, no jo. Tady by nepomohlo ani 10x10. No a jsme na rejžové farmě. To je ta farma. Ty vole, ups. To je ta farma těžce pod vodou. Mě tady prostě chrdám. Takhle. Sichr je sichr. Tak, co tady jdeme vykládat? Tak, a teď už zbývá jenom ta nafta. A nafta, to musím zpátky, nebo to můžu? Ne, to můžu vzít tady a tady jenom vyměním návěsy, ale. Protože tady mám návěs se sudama. Naftu potřebuji dvakrát, ale tady je čtyřikrát. Tady už jsem tahal naftu, takže jak se dostanu do toho ropákova. Takže tady rovně. Vodička, bahínko. Takže doufám, že ta nafta bude počkat, abych vlastně, proč já bych to tahal sebou, když já se můžu nechat tady ten courák, protože určitě ho budu potřebovat. No jasně, rozbíjí mi to. Takže já si pro ten courák s těma sudama s naftou dojedu solo, pěkně, na kukačku. Tak.
Doufám, že to nebudu muset stát z toho Michiganu, že stačí tady odsaď. Tady už jsem vozil naftu, tak jsem si ten návěs jenom doplnil, ty palety na to. A je vidět, že jsem neudělal chybu, že jsem si to tam nechal. Dá tady další autíčko, pěkně vykoupaný, taky tady leží už mnoho dní. No, tak to cesta zpátky bude zajímavá. Ale tenhle drak by to měl dát.
To je krásko. Jo, takovýhle bácnutí do toho bláta, přitom jako ten předek. Jo, tady má takový drsný rám. Jo, to prostě nechápu, když tohle drcne do bláta, že to poškodí motor, jo, to prostě trošku mi to hlava nebere, jak to je udělané, jo. Neřeknu, já nevím, třeba, nevím, zavěšení, nebo prostě, jo, kdybych jel jako dobytek, tak neřeknu, ale by takovýhle plácnutí do bláta mi zmasakruje motor. To. No, teď nevím, co jsem to tady, na co to tady kliklo, ale... Nechci nic odpojovat. No, jedeme, naftu máme nafedrovanou. Můžeme valit na farmu. Ale já si pro jistotu dám zase tečky. Vím, že jel jsem. Sem. Tady jsem se protlouk těma kanálama. Tady mezi ty šutry. Tady. A tady. Ne, že bych byl závislý na modrých tečkách, ale jsou to dobrý vodítka. Pojedeme na tu malou řadu. On si stejně pokud skává jezdí jedničkou, tak dáme malou řadu na vyšším stupni. No, nebude aspoň taky to nebude si dělat hon. Pojedeme pořád plynule. Se mně líbí tady ten stroj, taková velká obluda, takový robustní monstrum. To já můžu takový autíčka.
tak se rozutíkal klacek jeden. Jo, to jsou hlavná odklanice, no. Jo, je vidět, že návěs se utřel. Jo, to je... Pak, že to nepůjde. Jako prd velednost, jako prd. Tady už dáme velkou řadu, ne? Tady by si mohl dát to. Ty krásko, co jsem to tam zase chytil. Jo, zvědá. Dovez ropnému vrtu Černá řeka. Jo. Takže tady to takhle dáme někam na sucho.
Takže jo, já se tady opět rozloučím a přejedu si zpátky k Černý řece, do Michiganu, no. Takže čus, bus, autobus.